velkou radostí a s velkou úctou a s velkým poděkováním chci tady uvítat pana profesora Křivohlavého, aby nám přednesl svůj příspěvek. Vážení milí přátelé, já jsem skutečně křivohlavý, to znamená, že tam vzadu nevidíte moji hlavu celou, ale výše sedící to poznají, že to je mu tak. A já bych rád začal s něčím, obvykle se začíná od Adama, tak já nezačnu od Adama, ale od starých Řeků. Řekové měli jednu hromnou věc, a sice, že měli dva různé termíny, kdybychom to ty dávali, měli dva různé termíny pro čas. My buď máme čas, nebo nemáme čas, ale Řekové měli dva různé termíny. Ten jeden termín byl, to rozumíme, chronos. My jsme měli chronometr na měření reakčního času, chronos, to je čas. No hodinky, to je časový tenhle. Ale pak je tam ještě jeden termín, a to je, teď se nám několika tady usměje, že to je, ano, kairos. A kairos to znamená čas, kdy se něco důležitého děje. A já bych to řekl velice konkrétně. Já mám manželku tady z Jižní Moravy. A když jsem si ptal ještě jako svobodného děvčete, jestli si mě vezme, řekla ne. A to byl kairos, rozumíte, začal jsem bojovat. No už jsme teďka oslavili diamantovou svatbu, tak přece něco tam je. Máme 10 vnoučat, pravnoučat, 8 vnoučat, jenom, ale 10 pravnoučat. A ten důležitý moment tedy, když se ptáte, to byl důležitý moment v životě. A já to říkám proč? Protože, když, to nejsem já, když jsme se setkali, tak povídám, my jsme od sebe přesně o 70 let. Já jsem akorát přišel do koncentráku, když vy jste se narodil a křičel, a říkal, yes. A co jste za tu dobu dělal? A jsem mu říkal teda, no, to je krásný. Přátelé, když se zeptáte kohokoliv, kdo pracuje v oblasti psychologie pozitivní, a nejen na jednoho jediného člověka, kterého by stálo za to se podívat blíž, to co vám řeknu. No, tady ho máte, Martina Seligmana. A jedna z věcí, která mě zajímala, když jsem se musel teďka probírat pozitivní psychologii znova a z gruntu, tak je něco, co rád bych přirovnal k řece a k pramenu. Kde jsou ty prameny? Co ten člověk udělal, co dělá, celý život, co dělá. Kde to pramení? U čeho tohle to pramení? Kdybych to řekl zcela konkrétně, v životě každého z nás tedy jsou momenty, které jsou důležité. A jsou tak důležité, že stojí to se na ně podívat. To jsou ty rozhodující momenty. Jsou to významné okamžiky, takové ty události. A co se vlastně událo v životě tohoto člověka, který teďka slaví 70? Můžeme dál? Tak začnu, mám tady 4 věci, pozor, není víc. Od studia morální filozofie psychologii. Obvykle se tomuhle moc nevěnuje pozornost, co se děje v mládí. A Seligman začal studovat, co začal studovat? Na Princeton University chtěl studovat psychologii nebo psychiatrii. To byla je buď a nebo. A když tam přišel a viděl, co se tam z psychologie dělá, tak si řekl, tak to ne. Byly tam 2 party lidí. Ty jedni byli jaksi behavioristi a ty byli psychoanalytici. On říkal, ani, já chci dělat pořádnou psychologii. A zapsal si morální filozofii. Takže on má jaksi diplomovou práci z morální filozofie. A tohle je dobré vědět, protože když se začtete potom do jeho knížky třeba Human Strengths and Virtues, už to slovíčko virtues, co pak to tady dělá v té psychologii, the virtues. Virtus, vir je člověk latinský a virtus je
to, co je charakteristika pro pořádného chlapa. Kdybych to řekl takto, rozumíte? Vertiv jsou ctnosti, přeloženo do češtiny. Kde to ten psycholog najednou vzal, no ode dny ne, protože študoval, co študoval? No, oni tomu říkají tam ne morální věc, nebo etiku, oni tomu říkají, že to je moral filozof, brání filozofii. Doštudoval a šel dál. A tam, co budu dělat? A rozhodl se pro co? Ten druhý krok, který udělal, rozhodl se pro pedagogickou psychologii, pro pedagogiku a pedagogickou psychologii. A protože to v Princetonu je něco, to je jedna z těch Big Five Universities v Americe, rozumíte, Princeton, Yale. A protože tam to nebylo takové, jak on si představoval, tak šel za profesorem Solomonem. Ten měl tehdy takový, byl very important person v oblasti té psychologie. No když tam přišel, tak co zjistil? Že ten pan profesor Solomon, jak si zabývá se samozřejmě učení nad těmi věcmi, ale že ty pokusy dělá na psech. A on chtěl studovat lidi a co týká lidí. A zrovna se stala jedna věc, která mám dojem ovlivnila celý jeho život. Když tam přišel a počal se podívat na ty psy, tak zjistil, že ty psy jsou líní a tak líní, že všichni byli z nich nešťastní. Měli reagovat tak jako Pavlovský, tyhle pokusy. Měli reagovat, oni nereagovali. Leželi tam, strkali do nich, dávali jim žrát, vůbec na nic nezabírali. A najednou tohle se Liebermana chytlo. A jak ho to chytlo? Vzpomněl si na to, že jeho otec, který kandidoval skoro bych řekl až skoro na starostu města New Yorku, při té kandidatuře se zhroutil, dostal mozkovou mrtvici, ochrnul a ležel. Člověk nepředstavitelně aktivní. A co se stalo? Nejen, že se nemohl hejbat, ale propadal se do deprese, propadal se do deprese. A on viděl toho tatínka, který pomalu, ale jistě prostě byl jako ty psy, kdyby to řekl, taky se nehnul k ničemu. A teď si řekl, Hrome, v pozadí musí něco být. A začal to studovat. Udělal to metodu, krásnou metodu, shuttlebox se tomu říká. Já jsem nikdy nenašel žádný slovník, co je to shuttle, až nakonec mi poradil jeden textilák, že shuttle je vlastně ten, jak se tomu řekl, člunek, ale ten člunek, který dá sem tam. A ty psi museli být sem tam ve 2 místnostech, skákat přes takovou překážku. Tahle metoda je ohromná, zajímavá a najednou se ukázalo, co? Že je možnost z těch psů, docela, ne, že to tam byly ty líny, ty už odepsaný, ale ze psů je možno udělat lidi, nebo ty psy. To se říká slip of the tongue. Kdyby tady byl Freud, tak se říká aha. Freud, to jednou dojde. No a že je možnost těch psů, normálních, zdravých, krásných pejsků, rozumíte, že je možné teda dělat psy s depresí, líní, k ničemu, na odepsání. No a on říká, co mu ty koně dělají, jo? Že ty koně nechtějí poslouchat, že někdy jsou takový a takový a že by je potřeba lepší vycvičit. A povídá, co vy děláte, pane Seligmane? On říká, no co já dělám? Já dělám ze psů, který jsou normální, psi, který mají depresi. Udělá se to děláte pěkný, jsem to chtěl říct česky, no, ale místo, abyste dělali něco pořádného, šlo by to udělat v obráceně, z těch psů, který jsou k ničemu, aby byli psy, který jsou k něčemu. Říká, no výborně. A byli jste ochotní spolupracovat se mnou a ty pokusy dělat na koních? Říká, no jistě, jen si přijďte zajezdit a budeme dělat pokusy na koních. A skutečně přišel domů a začal to dělat obráceně. Co z těch lidí, kteří došli k závěru, nebo ze psů teda taky, ale co můžete vůbec dělat, když tě nikomu do ničeho nechce, protože zjistil, že to je všecko na nic a nejde to a je to zablokovaný, jo. Co s těma psoma dělat? No a tak to začalo, krok za krokem. A ještě jeden moment, já jsem tady pořád těch důležitých momentů v životě, rozumíte? Představte si Seligmana, který publikoval tohle slovo, najednou se stal předsedou té sekce klinické psychologii na APA.
No a pozvali ho do Cambridge. Psychologie v Cambridge je zvířecí psychologie v prvé řadě. Už po staletí. Tam dělali tu nejlepší zvířecí psychologii, co vůbec existuje. A teď tam Seligman měl vystoupit, česky tam byl, jo. Poslouchali, tleskali, jak se sluší a patří. A objevil se tam jeden mladý asistent, až ani docent to nebyl, jo. A řekl takovou strašnou věc. Povídá, pane Seligmane, vy jste nám řekl, že jste 10 psů, s kterými jste dělali ty pokusy, že se jich 8 dostalo do stavu deprese. A 2 ne? Co to bylo za psy? Říká, no co to bylo za psy? No prostě se nedali. A proč se nedali? Já nevím. Ale ta krása Seligmanova povídá, pane kolego, byl byste ochotno přijet ke mně do Pensylvánie a že bychom spolu zjišťovali, proč tomu tak je. A co zjistili? A teď potěším pedagogický psychologii. Zjistili, že to byli psy, kteří v mládí dováděli, jak se sluší a patří na normální pejsky. Rozumíte? Neprošli žádnou školu v mládí. Rozumíte? Ale to, že si zkusili, že taky něco můžou udělat a že to vyjde, že to můžu dělat. Já jsem to četl s ohromnou radostí, když jsem to viděl. Pak jsem z venkova a od malička jsem, co dělal jsem ve venkově? No hledáme, poražteme sem stranou, rozsekej tohle, tam něco postav, tohle z hory. To bylo, jak si ještě dřív, než jsem šel do školy, jsem všechno dělal. A já jsem v té době do sebe dostal něco, že taky něco můžu udělat. A to je to, co v prvé řadě bych chtěl říct, co ty psy, když to zažili, něco takového, co je drželo prostě v životě a že jich ani ty pokusy těch psychologů nezničili. To je ohromná věc. No, zažít v mládí, v raném mládí zažít něco. Přátelé, vím, co to je? Máme 8 vnoučat a 10 pravnoučat. A já je teďka cvičím, nutím, dělám všechno možné. Trápíme, jak ty psy tam trápili. Aby z vlastní iniciativy tohle, udělej to. No. A samozřejmě to je pochválím, ale to není jenom to pochválit. Tak také pokračovat krok za krokem. Ano, pak se dostal k studiu těch pozitivních jevů. Další ukázek. Tak. A teďka prostě, když tyhle ty pokusy dělalo se to s lidmi, ono to vycházelo ve spolupráci s mnoha věcmi, tak najednou máme tady nosnou teorii. A já jsem došel k závěru, že tato teorie, stejně jako i Bebavova, rozumíte, to jsou věci nosné a jak má to dobrý základ. Jenže na tom základě je zapotřebí stavět a nedohrete pořád opakovat podle vzoru, že kdo propadá, repetent je náš vzor, jo? Tak to ne. Co s tím dělat? A teď se najednou ukázalo, že tady celé oblasti jsou, ve kterých se to dá použít. Já to řeknu například. Zase, jak se věci rodějí. Když tohle to zveřejňoval, on to pořádával nějakým způsobem, aby lidi o tom věděli, co dělá, ne aby to byli schovaní ve stole, rozumíte, aby to věděli. A teď se to dozvěděl, představte si, i takový lidi existují, generál přes vojska, který měl na starosti rekrutování nových vojáků do americké armády. 30 000 mladých mužů berou každý rok. A protáhnou je zkouška materiály, tak mimo jiné také psychologové. Musí znát tohle. A Seligman se zeptal, no a vydrží ten člověk v těžkostech? Říkal, no snad, ale 50% za rok nám odchází. Říkal, protože nevěnujete pozornost právě ty nezdolnosti. Čemu? Toho optimismu. Tak říkáte, hele, když tak chytrý, zkuste to. Tady máte 10 000 vojáků, zkuste si je procedit podle svýho. A když to vyjde, tak vám zaplatíme. Dobře. On to zjistil vedle těch jejich zkoušek, které děláme jako psychologové normálně, začal do toho dávat vyšetřování toho optimismu. Použila se to metoda, která na tohle je ASQ metoda,
Ti to procedili všecko a teď sledovali, po 3 roky sledovali, jak vydržejí tyhle a jak vydržejí tyhle. Ty, který byli víc optimistický nebo pesimistický. Co se ukázalo? No, že panu profesoru bohatě zaplatili, protože se ukázalo, že opravdu v tom je něco, že ten člověk, který má vyšší míru optimismu, se nevzdá. I kdyby ho zabetonovali, tak se nevzdá. Rozumíte? Tak to změnili. Teď se to ale dozvěděl zase pán, který měl na starosti prodávání pojistek. To je oblast, který já nerozumím, ale jsou takový lidi, kteří chodí a pojistím tě, rozumíte. A taky byla to velikánská firma, to v Americe mají ve zvyku takovýhle firmy. A tam mu taky říkali, podívejte, my rekrutujeme 20 000 každým rokem a nám jich 15 000 za rok odejde, že to nechtějí dělat. A nemají žádný efekt, jo? Nic si nevydělají. Říkám, no jo. A zjišťujete, jak ty lidi jsou jaksi nezdolení a tvrdí do toho. No to ne. Tak to zkusili udělat. No a zase přiběhly nějaký peníze na výzkum, který potom dělá. Tak bychom mohli pokračovat. Ale už tady mluvím o, jak to pronikalo do praxe. Ten profesor Seligman, sám je veliký sportovec. A pustil se do sportu. Já jsem měl tady, v Brně byla tady vedle veliká konference mezinárodní o psychologii sportu. A já jsem tam referoval právě o všech těch pokusech, které on dělá se sportovci jednotlivými a týmy. Ohromný práce, nepředstavný hory poznatků, které tam byly. A to zpracovávali. A teď se najednou jsme se divili, jak je to možné, že Američani mají takovýhle plavce, který by Česko možný vyhrávali. No a v podstatě byl mimo jiné taky Seligman, který předem řekl z těchto lidí, který budete trénovat, jak to s nima vypadá. S tím optimismem a s tím, jak si do života, že se nedá, jo? No. A jenom já bych řekl, Špice třeba trénoval, že chlap, který byl asi 6 světových rekordů v tom plavání. No ale pak šel na celý týmy. No, neměl naše fotbalisty, ale měl ty rugbysty a volejbalisty. A když čtete ty jeho práce, které se tam dělaly, zjišťoval, co který ty sportovci řekli po prohraném zápasu. Pozor, ne po vyhraném, po prohraném. Proč jsme prohráli? Proč jste prohráli? A najednou se ukázalo, že ty lidi, kteří to, a na to je krásná metoda, jak se to dnes zjišťuje, jmenuje se KV, píše se to celé, že touto metodou je procedí, takže můžete zjistit úroveň této či oné sportovní skupiny, do jaké míry se nedá v těžkých situacích. To je podstatná věc v tom, co se tady dělá. A tak bychom mohli pokračovat. A protože jeho zájem o tu pedagogickou psychologu neutuchl, vzdor tomu všemu, co se dělalo, tak se pustil do problematiky pedagogické psychologie. O tom bude mluvit tady a pořádně o tom bude mluvit tady Jirka Mareš. A dělá to dobře a dělá to krásně. Važte si o ruku doma, přátelé. Ale co on zjistil? V prvé řadě, že začít od dětí je sice krásné, ale musíte mít maminky, které vědí, o co se jde a které by věděli, co vlastně s těma dětskama a jak to dělat. Takže začal vychovávat nejdřív maminky, aby ty mamky mohly zase vychovávat své děti. V čem? No v té nezdolnosti. Aby se nedali, když jim to nejde. A o to v podstatě tady jde. Aby se nedali, když jim to nejde. No a když s tímhle začal s maminkama a s dětskama, pak se pustil do škol. A do celých systémů školských, ale o tom už bude mluvit tady Jiřka a bude to dělat krásně. Já jsem to, přátelé, chtěl jenom upozornit, jak se postupuje, jak postupuje aplikace psychologických poznatků do praxe. A tady je několik takových kroků, na kterých bych rád upozornil. Můžeme mít kousek dál, jestli to tam náhodou není. Aha. Všakaj závěr, podívej. Ten vtip je v tom, že když něco víte a máte to dostat mezi lidi, tak první bodem je, aby lidi o tom když to lidi nevědí, tak můžete mít zlato a stříbro a drahý krameny. A
a nic s tím neuděláte. A on se snažil všechny tyhle věci, aby šly dál, aby se dostali ty poznatky, aby se dostali k lidem. O tomu moc šlo. Takže jsou psychologové, kteří říkají, no jo, ten publikum je všade a je to takový psavec. To o mě taky říkají, mimo jiné. Něco máme společného. Ale proč to dělá? Protože aby se to ujalo, musí to lidi vědět. A teď jak jim to dát? No ty způsoby jsou různé. Můžeme pokračovat kousek dál, jo? Jo. Já jsem tohle vzal do vlastně, jaksi za vlastní. Tohle to dělat. Když vám táhne 88. rok, přátelé, tak už jaksi moc pokusím nemůžete dělat. Taky vás nožičky už tak moc neslouží. A co můžete dělat? No, můžete povídat, jako povídám teďka, to není tak naléhavé, ale můžete psát. A takže jsem si řekl, hele, dokud ti Pán Bůh trošku z života dá, dělej, co můžeš, aby lidi u nás věděli, co se poznalo, co je dobré a s čím by se něco dalo dělat. Když si tohle řekl Seligman, tak začal přednášet podnikatelům, rozumíte? Tohle se ví, pánové a dámy, tohle se ví, zkuste s tím něco dělat u vás. A začal to takhle přednášet a publikovat věci pro lidi, kteří řídí obce a města, říká se mu komunální psychologie teďka u nás, je? A najednou ty lidi viděli, aha, tady něco je a s tím by se něco dalo dělat. No a já jsem šel touto cestou, musím říct, že jsem udělal jednu inovaci. Začal jsem tyhle ty věci psát. A psát je ve formě knížek. Můžeš dál, prosím tě. Tady jsou jenom v poslední době, co mě vyšlo, pozitivní psychologie smysluplnosti života, otázka číslo 1, bytí a nebytí. Tohle otázkou by měli začínat psychologové vůbec, pokud to myslí vážně s psychologií. Proč vůbec jsem jako tady na světě a k čemu tady jsem? Otázka smyslu mého života. Nebo na chviličku, přátelé. Těch 88 let pryč, než řeknete štěc. Ale proč? Co tady zůstává? A nakonec samozřejmě tyhle ty věci, když se blíží podvečer, tak bilancujete. Byl jsem tady, tolik mě bylo dáno. Co s tím Jardo dělá? Jaký obolu si vložil do pokletnice lidstva? Co to je za měnu, kterou si přispěl k tomu, aby lidstvo žilo a přežilo dál? To je otázka smysluplnosti života. Tam kolega Halama to dělá to překrásně. A jak se sluší a patří na psychologa. Řada díky tobě za to. Další knížka Psychologie Gratefulness a Gratefulness. Psychologie vděčnosti a nevděčnosti. Málo kdo si všimne toho, že ten slavný ekonom, když mluví o ekonomii, jo, si pan Adams tady jsem. Ale že ten pan Adams napsal knížku o vděčnosti, ekonom, a proč ji psal? Protože vděčnost je prvním krokem na cestě k přátelství. Tam to začíná. Vděčnost jako první krok na cestě k přátelství. Když jste někomu za něco vděčný. No. A pak to bylo psychologie wisdom, jestli něco by nás kognitivně pracující psychologii mělo zajímat, je to otázka moudrosti. Wisdom, moudrosti. Pozor, to není inteligence, to psychologie zabývají 100 let a dělají to, ohromně toho udělají. Ne, moudrost je něco jiného. Moudrost znamená v prvé řadě moudře žít, moudře prožít svůj život. Byl ti dán život, jako moudře sformovat, jak se moudře rozhodovat na každém kroku. No co jiného by potřeboval člověk vědět, než mít tuhle moudrost, aby na správné křižovatce měl správným směrem dát. A o tom se pojednává. A co se tam dělá? To jsou nepředstavitelně krásné práce. Tak jsem se pokusil tohle dát pro psychologii dohromady v knížce, která se mě právě psychologii moudrosti a opravdu dobrého života. A pak, když mě bylo 80,
tak jsem si říkal, zabírej si, Jarku, taky co říkají pozitivní psychologii o stárnutí. To se vás zatím netýká, přátelé, vůbec ne. A mimo jiné, když byl Seligman v Praze, seděli jsme u oběda spolu a já jsem ptal se mi, co teďka dělám. Povídám, ale hledám, kde je smysl života v třetí fázi života. První fázi života je vyrůst a stát se s člověkem schopným samostatně žít. Jo? Zříděte, všechno děláte proto, abyste se uživili potom. V té druhé části oženit se, mít rodinu a dětem pomoct k tomu, aby se postavili na dost. A jestli pak přijde důchod, a co je tam smyslem toho? A říkám, co si vymyslíte? Povídá, co? Kdyby tady seděla moje žena, tak vám to řekne jedním slovem. Ona má ráda kytky, víte? Mám kytky? Říká, no a co s tím mají kytky společného? Povídá, no, viděl jste někdy růží? Mějte když poupátko, pak se to rozvine. No a nakonec, víte, co to je Gloria Dei? To vím naštěstí, paní manželka je píčkářka. A stáří je právě tohle, to flariš, to znamená v prvé řadě plně rozvinutá Gloria Dei, růže. Takový by člověk měl být v té době od 75, teda od 65 do 85. Já už to mám za sebou, já už se odkvět. Takže, ale je dobré tohle vědět, že tohle nás čeká. Všechny studie, které jsem měl v ruce, ukazují, že nejšťastnější fáze života je která? No to není ta nejmladší. To není ani to, když si náš dědeček babičku bral. Jaký to bylo tenkrát. Ukazuje, že nejšťastnější fáze života je třetí fáze života. I když se podaří. Ale na to je zapotřebí se připravovat. A ta knížka je věnována všem lidem, kteří by mohli něco z toho mít, když se budou dobře připravovat na stárnutí. No a dostávám se k poslední optimismus, pesimismus a prevention depression. Teda prevence deprese. Tady ta knížka vyšla nedávno a ještě o ní teda jen novostí a proto jsem se taky pustil do kořenů a pramenů toho, co ten Seligman dělá, jak na to šel, kde to našel a co to bylo. Přátelé, já končím. Ano, a rád bych řekl dvě věci, než skončím. Z toho, co jsem teďka řekl, a mluvil jsem tady o panu Martinovi Seligmanovi, by mohl jsem mít dojem, že to je něco jako reklama. Že vám chci říct, hele, čtěte Seligmana. A samozřejmě, že bych vám rád tohle řekl. Ale ono to spadá do mého života. Já od mládí strašně rád se vždycky občas podívám někomu na kořeny. Kde tohle stojí. Je z mládí. Jako student jsem studoval Alberta Schweitzera. No, ještě jsem nedoštudoval a zavřel mě do koncentráku. No, pak přišlo mládí a studii jako vy. A já jsem 3 roky na šechtě. Aby hrdinou mě byl Fridtjof Nansen. A tam jsem se pustil ke kořenům, kde to pramenulo z toho, že tenhle člověk byl schopen tohle dělat. No, Nor, nepředstavitelně krásný člověk. A tak to šlo dál. A tak to je i v psychologii, že si takto někoho vyberu. Teď jsem si vybral toho Seligmana. Není první ani poslední. A já bych vás rád svedl k tomu, abyste si měli i v té psychologii někoho, koho byste si zamilovali. No to Seligman je 70, nemusíte mít strach žádný, rozumíte? Ale zamilovat si, to znamená, ano, ten člověk přišel na to, co dělat a jak tohle dělat. A jak ten svůj život nepromarnit. No. A o to jde. To je jedno a to nejde, ty 4 základní druhy štěstí, o kterých psychologie mluví, tohle je jedna z nich. To je právě štěstí, které vyplývá z toho, že svůj život prožil jako život smysluplný. A to štěstí dostávám, aniž bych věděl jak. Jako ty pravnoučata, najednou ti napíše, máme malého Marka, máme malého Matouše. Štěstí dostáváme. A to druhé, co jsem chtěl říct, jen svést vás k tomu, abyste podívali ke kořenům a pramenům lidí, kteří stojí za to. Ale to druhé je osobní vyznání. Já jsem se zamiloval do psychologie
když mi bylo zhruba 16 let. No nejen do psychologie, ale do psychologie taky, rozumíte? A ta láska mě držela celý život. A celý život mě mrzelo, že se v psychologii dělají jenom takové věci, a teď bych to hezky řekl, co jsme museli studovat a co jsme museli umět takhle. A celou tu dobu jsem věřil, že jednou se v psychologii taky objeví témata toho moral filozofii, otázky ctností, morální věci. Vždycky jsem říkal, co mě bude platné, že budu vidět, jakého temperamentu nebo je Hitler, když vím, že to je takovýhle člověk a o tohle bude. Já to říkám proto, že prožívám poslední fáze to podvečera života o veliké radosti, že psychologie dozrála k tomu, že se tam dostalo místo i pro morální stránku člověka, i pro stránku spirituální. O té spirituální bude mluvit teďka kolega a jsem za to vděčný, že jste ho pozvali a že ho tady máme. Ale tohle patří k životu. Stejně tak, jako jsem 30 let učil lékaře, že člověk není jenom to tělo, ale taky duše. A občas tam jsem strčil taky ještě víc, než jen ta psychologie. A teďka prožívám poslední fázi v té radosti, že psychologie, řekl bych, v tomhle dozrála. A když vás vidím, tak se říkám, šťastný to lidi. Díky.